Dnes jsme zavítali do Valtic za starostou Alešem Hofmanem. A já se rovnou zeptám, pane starosto, jaký byl rok 2023 ve Valticích? Tak co se týče letošního roku, mohu to hodnotit poprvé jako starosta města Valtic. A myslím si, že vzhledem k našemu působení a vůbec fungování úřadu a vůbec občanů a komisí, tak můžu tento rok hodnotit jedině pozitivně. Jak fungoval úřad v tomto roce? Úřad z mého pohledu fungoval standardně. Samozřejmě máme co zlepšovat, což nám potvrdil i personální audit, který v letošním roce proběhl. A ukázal nám i nedostatky, které tady jsme zjistili, že například byly kumulace funkcí, jako třeba například u paní tajemnice, která dříve byla jako vedoucí ekonomického odboru a následně přišla na pozici tajemnice, tím pádem byla poměrně dosti zahlcena prací a z toho vyplynulo, že například od měsíce listopadu nastoupila nová pracovnice na úsek ekonomický, rozšířili jsme i pozici na městské policie a máme na tom poměrně dost ještě práce. Jak to vnímají občané, to fungování toho úřadu? Myslím si, že občané samozřejmě mají také připomínky k některým záležitostem, pracujeme na nich tak, aby se toto zlepšilo. Jako je stavební úřad, kdy nám v srpnu taky odešla jedna pracovnice a od nového roku posílíme stavební úřad. Je velký zájem o svatební úřady, jenom pro vaši informaci, v roce 2022 tady proběhlo 108 svatebních obřadů, ale z toho pouze 9 byly ať už nevěsta nebo aspoň nebo ženich byli občané města Valtic. Letos jsme někde na čísle kolem 90 obřadů. Jaké pro vás osobně bylo nejtěžší rozhodnutí v roce 2023? Tak nevím, jestli jako nejtěžší nebo nejrozvážnější rozhodnutí. Myslím si, že z pohledu jako fungování města nebo celkově jako kolegové z vedení bylo řešení otázky územního plánu. Protože územní plán máme z roku 2008 a začali jsme intenzivně hned po nástupu do funkcí realizovat co nejdřív přijetí územního plánu. A samozřejmě tím, že už se to táhne několik let, řekněme 10 let zhruba, tak jsme jako přistoupili právě k rozhodnutí vyhlásit návrh stavební uzávěry, tak, abychom co nejdříve přijali územní plán. Co se podařilo uskutečnit a na jaký projekt jste hrdí? Tak vzhledem, že jsme přebírali město po předešlém vedení, tak samozřejmě byly tady rozpracované projekty. Podařilo se oprava střechy hřbitova, i když tím, jak se to odkrylo, tak samozřejmě se tam zjistili více práce, takže i ten termín se prodloužil. Dále se zrealizovala oprava chodníků, včetně vodovodního řádu na ulici Milosrdných bratří. A tam se nám to taky posunulo z důvodu, že přišla společnost VAX s tím, že by nejdříve, než uděláme chodník, tak chtěla realizovat opravu vodovodního řádu. Na co jsem já osobně tak trošku pyšný, tak je to, že jsme získali jako město ocenění nejlépe opravená kulturní památka Mariánský sloup na náměstí a taky teď na podzim získala ocenění naše městská knihovna, za což děkuji pracovnicím v rámci nejlépe komunitní knihovna v kategorii počtu obyvatel 3000 až 5000 obyvatel. To se krásně poslouchá, tady tyto pozitivní věci, ale co se naopak nepodařilo uskutečnit? No, co se nepodařilo uskutečnit, tak samozřejmě my jsme hned začátkem roku tady proběhlo jednání se všemi účastněnými, jako ředitelství silnic a dálnic, společnost VAK, a to bylo zahájení opravy průtahu Valticemi. Bohužel věci se protáhly, až ke konci roku schválilo vedení ŘSD tuto investici, takže mělo se začít v letošním roce, ale bohužel se nezačalo. Podle posledních informací společnost VAK má již vysoutěženo a ŘSD v tuto chvíli soutěží zhotovitele na tuto akci, protože to bude opravdu velký zásah do chodu města. Jak hodnotíte minulý rok pohledem volebního programu? Samozřejmě v rámci našeho volebního programu nebo kolegů z koalice, tak pracujeme na těchto projektech zadáváním ať už studií nebo projektových dokumentací, ale pokud něco uchopíme hmatatelně,
tak když to vemu z pohledu našeho hnutí, tak se nám třeba podařilo začít realizovat obnovu polních cest a jedna z nich je polní cesta směrem na Šedův mlýn, která v podzimním období byla provedena rekultivace a na jaře se provede výsadba trávy a poslední úpravy tak, aby sloužila tomu svému účelu, jako byla předtím. Dále v oblasti bezpečnosti, tak posílení právě městské policie, pořídili jsme například radar, protože zhruba dvakrát, třikrát ročně si městská policie zapůjčila a samozřejmě tuto činnost městských policistů samozřejmě pocítili i místní občané někteří. Daří se naplňovat volební program? Doufejme, že se nám to do konce našeho volebního období podaří naplňovat, co jsme si tam přece vzali. No. První rok máte za sebou. A s tím souvisí další otázka. Jak hodnotíte fungování zastupitelstva? V letošním roce se zastupitelstvo sešlo celkem pětkrát. Samozřejmě vzhledem koalice, opozice, tak dochází v některých bodech jednání ke střetům, delším diskuzím, ale na druhou stranu musím říct, že zastupitelstvo jako celek podporuje projekty typu kultury, sportu, jo, rozpočtu a prostě pokud jsou to podklady, které budou sloužit k rozvoji města, tak myslím, že i zastupitelé koaliční, opoziční najdou v těchto bodech shodu. Na jakou významnou, smutnou nebo veselou událost z minulého roku vzpomínáte? Pro mě, protože to byla největší akce, to bude asi Valtické vinobraní a to z důvodu, že nás oslovilo vedení polského Těšína 21. července s tím, že by chtěli navštívit město turisté z Polska. Nakonec přijel speciální vlak zhruba ze 7 nebo 8 vagony a přijelo 760 polských turistů. Takže i tím, že nemáme žádný odbor kultury nebo cestovního ruchu, tak ze začátku jsem jim s tím pomáhal, oslovil jsem místní vinaře, jednali jsme s nimi, jako zda se můžou navštívit, zúčastnit. Akce proběhla, byla tady paní místostarostka polského Těšína a v měsíci lednu nás zvou na návštěvu polského Těšína. Takže se uzavřelo příjemné partnerství. Doufejme. Když vás někdo zastaví na ulici a vybavne na vás rok 2023, co úplně první vyskočí z paměti? Když to vemu z té osobní roviny, tak asi opravdu to, že jsem první rok ve funkci starosty města Valtic, jo, protože byla to změna jak v pracovním, tak i osobním životě a zařadil bych to asi na první místo. A nějaká událost, která je spojená s rokem 2023? Asi volba prezidenta, protože byly to mé první volby vůbec hned v lednu a prostě máme novou hlavu státu, tak takhle bych to vzal, protože jsem byl chvíli ve funkci a hned volby prezidenta, takže asi volba prezidenta. Jaké jsou pro vás priority do roku 2024? Tak jak už jsem se zmínil, hovořil jsem o územním plánu. Takže s kolegy intenzivně pracujeme na tom, aby byl opravdu přijat nový územní plán, aby se město mohlo rozvíjet a mohli jsme realizovat projekty, na kterých pracujeme. A jaké největší investiční akce jsou pro vás výzvou v roce 2024? Zrovna včera jsme tady řešili podklady, materiály týkající se podání žádosti o dotaci na rozšíření sběrného dvora. A ta by měla být v polovině ledna vyhlášena výzva a další projekt, na kterém pracujeme a máme už něco i zpracováno, je obnova a realizace opravy základní školy. Chtěli bychom tam hlavně vyměnit okna. Dále máme tam zpracovaný projekt na výměnu elektrorozvodů a zateplení stropu. Máme tam i zpracovanou studii na školní dvůr, ale chceme to dělat postupovat postupně. A samozřejmě máme připravené i realizace opravy chodníků, jako třeba na ulici Sadová. Připravuje se projekt chodníků Lipová, no a další. Další dotaz je ohledně digitalizace obce. Web, kabelová televize, popřípadě vyřizování poplatku a další věci spojené s digitalizací. My jsme byli iniciátoři například toho, aby se pořizoval videozáznam z jednání zastupitelstva, protože do té doby jaksi vedení k tomu moc nakloněno nebylo. Samozřejmě přišlo nové vedení a opozice a ostatní se ptají, jestli bude kabelová televize, tak je to takové trošku
jako zvláštní, ale samozřejmě, co se týče digitalizace úřadu, ano, pracuje se na tom. Mělo by to proběhnout do příštího roku, myslím do 36., takže postupně jednotlivé části úřadu jako matrika a stavební úřad pracují na digitalizaci, ale musím se zmínit na tom, že samozřejmě stát v tom trošku pokulhává, protože digitalizace stavebních úřadů by měla proběhnout příští rok, no ale už na podzim měly probíhat školení pracovníků úřadů stavebních a bohužel stát si na to není připravený, i když teda pan minister tvrdí, že to zvládne. Necháme se překvapit. Já se ještě vrátím k té digitalizaci. Hromada věcí vlastně jde vyřídit už dneska online a taky vlastně stát tlačí k tomu, aby se vyřizoval online. Je možnost, že na úřadě pomůžou starším lidem, kteří mají opravdu někdy problémy s tou digitalizací, zaměstnanci, že jim poskytnou informace, popřípadě jim pomohou s vyřízením nějakých těch digitálních záležitostí? Tak samozřejmě ano, úředníci se budou snažit pomáhat. My teď třeba ke konci roku jsme aktualizovali například i webové stránky města. Ty se teď dopracovávají, zřídili jsme takzvaný Munipolis, který komunikuje s občany. Takže určitě ano, jako samozřejmě občanům pomůžeme. Novinky v odpadovém hospodářství a třídění odpadu. Co se týče odpadu, samozřejmě tak občané města Baltici, myslím, třídí odpad poměrně významně, což pomáhá společnosti Hantálie, jehož jsme akcionáři, samozřejmě i rozšíření toho sběrného dvora tomu pomůže. Samozřejmě teď je největší téma momentálně je výkup plastových láhví. Samozřejmě velcí hráči na trhu, jako je Prazdroj a výrobci minerálních vod na to tlačí. A podle zrovna jsme to řešili teď na společnosti Hantále, kde jsme měli společné jednání představenstva a rady, tak jenom pro vaši informaci, pokud by se realizoval povinný výkup láhví PET, třeba jenom těch tvrdých, jak se říká, tak ta investice původní do tohoto projektu je zhruba 6 miliard a provoz roční toho výkupu láhví je zhruba 1 miliarda korun. Takže nevím, jestli ty obchodní řetězce do toho půjdou, ale my jako město samozřejmě odpad se třídí a děláme všechno pro to, aby jsme tu naši země kouli co nejméně zatížili odpadem. Plánujete ještě nějaké jiné změny, co se týká odpadového hospodářství, otevření sběrného dvoru, popřípadě svoz odpadu, nějaké změny? Ne, připravujeme, naším cílem je v letošním nebo v tom následném roce stihnout rozšíření toho sběrného dvora a tím poskytnout lepší služby obyvatelům města. Nepopulární téma poplatky v roce 2024. Tak nevím, jestli nepopulární, samozřejmě před 2 lety se tady strhla, že jo, velká diskuze o zvýšení ubytovacího poplatku. Pro vaši informaci, v příštím roce Mikulov taky zvyšuje poplatek za ubytování na maximální horní výši. My, co se týče poplatku na příští rok, tak jsme například za poplatky za svoz odpadu, za pejsky nechali na stejné výši. Nezdražovali jsme občanům tuto službu, i když společnost Hantály například zvýšila cenu o 16%, což 5% na tom zvýšení činí zvýšení DPH a 11% zvýšení právě z důvodu zvýšených nákladů. Co bude pro vás osobně nebo pro město největší výzvou v roce 2024? Z mého pohledu si myslím, že to bude právě zvládnutí rekonstrukce té I40, protože to zasáhne to do všech oblastí, protože tady probíhá spousta kulturních akcí. Jsme oslovováni pořádáním různých sportovních aktivit, jo, které by mohly příštím roce proběhnout a samozřejmě návaznosti i na vůbec turismus, protože Valtice jsou jedním z nejnavštěvovanějších míst vůbec v České republice. Jsme jako Lednicko-Valtický areál vždycky na kolem toho 3. místa. Takže samozřejmě bude to i zásah nejenom pro občany, ale i pro návštěvníky města, protože se současně bude realizovat oprava jak kanalizace, tak i samozřejmě potom povrchu silnic a cyklostezek a zelených prvků. Jak se připravujete na zdražení energie? Máme zafixovanou cenu a zrovna teď jsme
prodloužili nebo podepsali smlouvu s E.ONem za výhodnějších podmínek, než bylo v roce 2022. Takže samozřejmě v letošním roce jsme uspořili například provozem radnice díky instalaci nových plynových kotlů, takže samozřejmě bedlivě sledujeme tuto nákladovou položku. Zvažujete třeba fotovoltaiku nebo výměnu osvětlení za úsporné LEDkové? Nechali jsme udělat nový pasport veřejného osvětlení, čem myslím si, že poslední byl tady z roku 2012, teď si nejsem jistý, a chceme i v příštím roce v určitých částech města vyměnit prvky svítící za úspornější. Samozřejmě víme, že i na toto se vypisují různé dotační programy, takže bude záležet. Chceme to mít připravené a v případě, kdy bude vyhlášen nějaký takovýto dotační projekt, tak se na něj přihlásit. Jaké jsou vaše osobní předsevzetí do nového roku? No tak samozřejmě, aby fungoval dobře úřad. Jo. Z toho auditu nám vyplynuly i další poznatky, ale které jsme i zjistili potom v průběhu působení tady na radnici, takže teď momentálně připravujeme i modernizaci kanceláří, tak aby i pro ty zaměstnance to bylo příjemné a samozřejmě hlavně pro občany, když přijdou na úřad. Takže zvažujeme i přeorganizování kanceláří na radnici, protože třeba například pokladna, matrika je v prvním patře a přece jenom, když jde na úřad starší občan, tak musí jít do schodu. Takže když to zhrnu opravdu, aby ten úřad byl otevřený občanům, aby jim poskytoval co nejlepší služby. A vaše osobní? No, abych se jako starosta zlepšoval, jako, protože říkám, je to pro mě nová pozice a pořád objevují nové a nové prvky, které jsem do té doby jaksi viděl jenom, jak se říká, z vlaku. Co byste popřál Valtičákům do nového roku? Valtickým občanům přeji hlavně pevné zdraví, protože to je základ potom všeho, že se daří i v zaměstnání, i v tom osobním životě. A z mého pohledu opravdu všichni by během těch svátků by měli hlavně sedět s rodinou, odpočinout si a hlavně, znovu opakuju, aby měli pevné zdravíčko. Děkuji za velmi příjemný rozhovor. Já vám děkuji taky za návštěvu na městském úřadě ve Valticích.